Když už se ani v České televizi nedostaneme! Rozbal vlajku. Tímto dle všech platných pirátských zákonů přebíráme kontrolu nad televizí a veškerým jejím vysíláním. Jak řekl kapitán James Cook na Havaji, je to malý krok pro lidstvo, ale velký krok pro mou kariéru. Sláva! A co dál? Už vím přesně, co ovládneme příště.